tady jsou nějaké mé ukázky a musím říct, že jsem si to vyřezávání oblíbil asi z toho důvodu, že ten feeling, když se z toho pak v lese najíte, tak ten prostě stojí za to. No a abys ten feeling poznala, Báro, tak já mám pro tebe jedno překvapení. Tuhle lžičku, tak tu jsem vyřezal speciálně pro tebe včera. Ne, ne. Takže až půjdeš někdy do lesa k tábořišti nebo ideálně na ryby, tak si ji nezapomeň a uvař si s ní třeba čaj nebo kafe. Ježíš, ty seš hodnej, moc děkuju. Není já se teda musím přiznat, že my s mým tátem máme hrozně rádi dřevěné lžičky, protože je to úplně chutná jinak z toho dřeva. Přesně tak. To jídlo je to úplně výborný. Zrovna příští víkend čeká opíkání buštu, tak to využiju na něco.